Ahoj, chceš vědět, jak se můžeš zapojit do našeho charitativního projektu? Na každém zápase bude k dispozici kasička na dobrovolné příspěvky. Chceš přispět víc? Na hale najdeš QR kody s číslem účtu. Nezapomeň do poznámky napsat heslo Florbal Chodov. Nakup si vo fanshope šálu alebo limitovaný dres v špeciálnej ružovej kolekcii. Na konci akce bude probíhat dražba hráčských i golmanských dresů. Pro více informací sleduj Florbal Chodov.